Otázka číslo 18. Uzavírky a objíždky omezení vjezdu některých vozidel. Tímto se zabývá paragraf 24, 24a a v si vyhlášce paragraf 34 a 39. U této otázky neřešíme náležitosti žádosti a rozhodnutí, striktně se držíme otázky. Otázka dále směruje na způsob omezení obecného užívání. Provoz na pozemních komunikacích může být částečně nebo úplně uzavřen, může být nařízena objíždka. Nikdo v tomto případě nemá nárok na náhradu ztrát v důsledku uzavírky nebo objíždky. O uzavírce a objíždce rozhoduje příslušný silniční správní úřad na základě žádosti. Silniční správní úřad projedná žádost s vlastníkem pozemní komunikace, která má být uzavřená, s vlastníkem pozemní komunikace, po níž má být verena objíždka, s obcí, na jímž zastaveném území má být povolena uzavírka nebo objíždka, s provozovatelem dráhy, na níž je umístěna dráha, s policií, má-li objízdná trasa vést po silnici, místní komunikaci, veřejně přístupné účelové komunikaci. Uzavírka a objíždka bez správního rozhodnutí rovná se havárie náhlé situace. Uzavírá a označuje vlastník, správce pozemní komunikace, vlastník havarovaného vedení. Oznamuje vlastník sítě a oznamuje to vlastníkovi zprávci pozemní komunikace, ten následně oznamuje úřadu. Při havárii inženýrských sítí má vlastník sítě povinnost provést nezbytné práce k odstranění havárie. Dané místo zabezpečí, uzavře v potřebném rozsahu a označí. Současně oznámí policii ČR překážku v provozu a vlastník sítě informuje vlastníka pozemní komunikace a následně žádá o zvláštní užívání. Omezení obecného užívání uzavírkami a obýštkami. Silniční správní úřad projedná žádost s vlastníkem uzavřené pozemní komunikace, s vlastníkem objízdné pozemní komunikace, s obcí, na jejímž území má být povolena uzavírka nebo nařízena objíždka, s provozovatelem dráhy, s policií České republiky, má do trasa po silnici, místní komunikaci, veřejně přístupné účelové komunikaci. Uzavírku lze nařídit i přes nesouhlas vlastníka komunikace. S nesouhlasem se potom vypořádáme dodatečně. U více obvodu přísluší rozhodování tam, kde je nejdelší část uzavírky. Vlastník pozemní komunikace je povinen rozhodnutí strpět. Uzavírka rovná se dočasné omezení provozu na pozemní komunikaci, mělo by být na nejkračší možnou dobu, a objíždka rovná se vlastník pozemní komunikace je povinený strpět. Při rozhodování je vždy omezena na nejkračší možnou dobu objíždka, by měla být řádně technicky zabezpečená, provozu vyhovující a měl by být umožněn přístup k sousedním nemovitostem. Objíždku lze zapodmínkovat, to znamená, při nesplnění může povolení omezit nebo zrušit. Povolení nelze prodloužit, nutno případně vydat nové. Omezení vjezdu některých vozidel. Transitní nákladní doprava, jejichž největší povolená hmotnost přes 12 tun, na na silnicích druhé a třetí třídy být zakázána nebo omezena stanovení místní úpravy provozu. Podle zvláštního právního předpisu jen je-li možné využít jinou vodnou trasu, včetně trasy, vedoucí po pozemní komunikaci podle Za transitní nákladní dopravu se nepovažuje užití pozemní komunikace, které je nezbytné pro dosažení místa nakládky, vykládky, údržby, opravy vozidla, sídla, provozovny, bydliště dopravce či bydliště řidiče. Takže to znamená, že prakticky může řídit kamkoliv. Složkami integrovaného záchranného systému a nezbytné pro plnění úkolů ozbrojených sil České republiky a ozbrojených sil jiného státu. To se také nepovažuje za tranzit. Nákladní doprava na 12 tun lze zakázat nebo omezit. Kde, čím, jak. Kde na silnicích druhé a třetí třídy, čím stanovením místní úpravy provozu, jak podle zvláštního právního předpisu. Je-li jiná vhodná trasa, včetně spoplatněné, tato podmínka musí být splněna. Omezení vjezdu některých vozidel rovná se plošná uzavírka zákaz transitu. Vázáno na silnice 2. a 3. třídy pouze pro vozidla na 12 tun. Transitovat nelze, Lze provádět místní dopravu. To je již zmíněna nakládka, vykládka, provozovna, bydliště a tak dále. Nikdo nemá nárok na náhradu škody kvůli uzavírce nebo objíždě. Obecné užívání je zdarma, nelze chtít náhradu. Silniční správní úřad rozhoduje ten, kde je uzavírka. Více silničních správních úřadů rovná se rozhoduje ten, který má na svém území nejdelší část uzavírky, ostatní jsou dočenými orgány. Žádost se podává nejpozději 30 dnů před termínem uzavírky a je vydáváno rozhodnutí. Oznamuje se dopravcům při nadměru do jednotného systému dopravních informací.